Dobrý večer, já vás vítám na 46. semináři Unie grafického designu, který je zaměřen na správu zakázek v grafických studiích a agenturách. A jsem rád, že naše pozvání přijali zástupci 4 softwarových produktů, EasyJob, Navigo 3, Projektově a Taskpark, kteří vám představí ve 12 minutách svůj produkt a poté bude následovat diskuse. Omlouvá se nám zástupce společnosti Synopsis, který přislíbil účast, ale na poslední chvíli onemocněl. A teď už předávám slovo Filipu Šimkovi, který představí svůj první projekt a spouštím timer. Děkuji, Filipe. Dobrý večer, přeju. Moje jméno je Šimek Filip, jsem zástupce firmy Because, rakouské společnosti, která vyvíjí software na míru. Postavené to je tak, že to je v browserovém, běží to teda pod browserem, zdá se v cloudu. Jak jsme se umístili na trh, jsme jako více jak 25 let na trhu, vyvinulo se to v Rakousku, mám jedno zastoupení v Německu a snažíme se teďka prosadit se na trhu v Čechách a na Slovensku. Podle našeho timelineu, podle naší historie, se dá velmi dobře dočíst na našich stránkách. Ještě zde jenom takové krátké zastoupení naší společnosti od Španělska, dá se říct, až po Bratislavu. Máme to tak, že jsme se čistě zaměřili na agentury, na grafické studia, na DTP studia a na jednotlivce s tím, že jsme vytvořili více produktů. Abych krátce představil ty naše, vlastně dá se říct, nejdůležitější produkty, což je EasyJob jako klasická verze, kde to spočívá v tom, že to je CRM tool, ERP tool a dají se k tomu doprogramovat nebo dokoupit různé další moduly pro workflow management v agenturách. Dále jsme se ubrali cestou médiím, takže znamená vydavatelství a mediální agentury. A produkt, který se snažíme prosadit při menších klientech, je EasyJob Compact, kde je vlastně celý ten software, funkčnost softwaru EasyJob Classic a běží to v cloudu. To znamená, že se nemusí investovat do hardwaru, ale stačí se registrovat na naší stránce. Co vlastně obsahuje EasyJob? EasyJob má jisté komponenty, které obsahují, co se týká financí, informací, evidence hodin a materiálu, zdrojů a médií, což je jako ten profesionální část a Media Pro. Jak je vlastně EasyJob postaven? Je to postaveno tak, když se zalogujete na hlavní stránce, uvidíte individualizovaný dashboard, který samozřejmě je možný nastavit podle individuálních potřeb a podle individuálních nastavení nebo podle individuálních přání. Krátce jenom projdu ty nejdůležitější funkce, samozřejmě to má i svůj menu, které je zatím v angličtině a v němčině, připravujeme českou verzi, ale to tak je, že kdy to bude, ještě nevíme. Týká se přehledu, se týká hlavně, že tam máte na té úvodní stránce, máte hlavně všechny informace, které potřebujete k daným jobům, respektive které potřebujete k daným klientům. Pomocí widgetu si jednoduše vytvoříte ikonky na obrazovce, ke kterým přiurčíte různé funkce. Má to integrovaného mailového klienta, to znamená, že ani nemusíte měnit program, třeba mailový program Outlook a podobně, abyste mohl navázat komunikaci po mailu. Mailbox klasický, jakoby, myslím, že tam nemusím nic vysvětlovat. Celé to centrum my nazýváme Job Center, kde je vlastně přehled nebo respektive search, vyhledávací plocha pro různé joby, kde se dají určit nebo nastavit různé šablony, ke kterým se můžete vždykoliv vrátit a které si automaticky spustí. Výsledek tohoto searchu nebo této vyhledávky jsou obvykle výsledky jobů, které ještě potom do podrobna vysvětlím. Celý ten job spočívá v tom, že
Má to asi takovou funkci, že to je jako tabulkový procesor, něco jako Excel, jako aby jsme to nekomplikovali. Dá se v tom navigovat, jako, že tam máte různé řádky, sloupce, do kterých píšete vaše hodnoty, které se když tak stahují i z nějakých ceníků a můžete ten chart postavit zrovna tak, jak se třeba píšete v Excelu nějakou nabídku. Je to rozděleno na dvě části, to jsem ještě chtěl upozornit. Jedna část, ten header, promiňte, to jsem se trošku překliknul. Ta první část, ten header, je tam ta horní část, dolní část je potom, co ty údaje. Header je rozdělen zase do různých podčástí, kde se opravdu zadávají kritérie k tomu danému jobu, který se opravdu, dá se říct, dopodrobna vypíše, do detailu se určí, kdo má co dostat, jako například, kdo má dostat nabídku, kdo má dostat dodavatelský list, kdo má dostat fakturu. A potom se status, mění se jenom status jobu, například, že už administrátor, když se job ukončí, prostě job uzamkne a už není dostupný dále na další editaci. Jak už jsem naznačil, ta řádková část toho celého je, dá se říct, podobně jak v Excelu, že si to můžete vyhledat, můžete tam dodávat další řádky, můžete kopírovat, můžete přesouvat, takže tam vlastně práce s tím je, dá se říct, velmi jednoduchá. Otevřel jsem vám takový jeden ten řádek, je to zrovna tak, je to aktivní aktivity, kde vlastně máte dodavatele, který vám natisknul vám za nějakou hodnotu, vám nabídnul nějaký tisk, vy ho samozřejmě za nějakým ziskem ho prodáváte dál. Další je, že ke každému jobu existují možnosti komunikace s vašimi klientmi, to znamená, že vy si ho, abyste se sledoval například ten workflow, s komunikace s klientem se dají určit různé možnosti, jako notifikace, respektive reminder, kdy vám vlastně ten systém upozorní, že máte třeba klientovi zavolat a podobně. Zrovna tak se dají vytvořit velmi jednoducho to-do listy, to znamená úkoly, které se zadají s různými parametrami, deadliney a podobně, kde vás vlastně systém upozorňuje na to, že musíte nebo máte něco na starost. Nejenom vy teda, ale můžete to samozřejmě určit někomu dál. A stává se teda, že hlavně ten nabídkový proces je velmi zdlouhavý občas, že vám hned ta první nabídka nebude schválena od klienta. To znamená, že máte možnost ke každé této nabídce, k té původní nabídce, vytvořit různé subjoby. To znamená, že abyste sledoval ten tok těch nabídek, respektive měl stále přehled, co jsem vlastně původně celou historii těch nabídek a podobně měl vždycky pod kontrolou. Další jedna velká komponenta toho celého je evidence hodin, to znamená, že z jedné části jsou to náklady vašich zaměstnanců, respektive externích grafiků, například, který jsou na jobech podle hodin, to znamená, že tyto se tam dostanou přístup a můžou si každý job evidovat různými parametrami, hodinovými ukazateli a systém to samozřejmě eviduje a potom to automaticky přiurčuje k těm daným jobu. Jenom do detailu, jak to asi vypadá, že tam vypíše se tam třeba 11 a 14 a systém automaticky vypočítá tu částku. Samozřejmě tento systém, ty hodiny se dají i předem, nebo respektive se dají přehledem se dají zobrazit, to znamená, že každé joby se tam vyčíslí a vyčíslí se i počet hodin třeba týdenně, aby ten administrátor měl vždycky přehled, kolik hodin se strávilo na jobu, respektive kde se strávilo víc, než bylo kalkulováno a podobně. Další systém toho celého je výstup, to znamená, že nabídkový systém řešení nabídek, kde se vlastně vytvoří nebo se vytiskne nabídkový formulář, který se uloží přímo v systému podle
CICD společnosti, tak znamená, že se uloží PDF-ko s logem, s písmem a tak dále. To znamená, že se nemusí nějak do dalšího programu, do Wordu a tak dále exportovat, ale přímo se vytiskne tady z toho systému a pomocí e-mailu, e-mailového klientu se zašle, integrovaného. Jakmile se zakázka schválí po několika pokusech, tak se může jít na fakturaci. Fakturace EasyJobu je, dá se říct, podobná tomu nabídkovému procesu. Určí se, ke každému klientovi se určí různé parametry a klient potom dostane nejdřív jednu variantu a potom se dá říct, že tohle je jeho podobná, nebo se dá říct, jeho návrh, fakturační návrh, my tomu hovoříme, a může se podle nějakých jistých zase parametrů dole se může klient adresovat. Hotová faktura, nebo hotový návrh faktury v tomto případě je, dá se říct, zase podle tohoto systému uloženého loga, uloženého písma plus systémového písma agentury, kde vlastně nedochází k žádným propletením s jinými programy, ale všechno je to řešeno v rámci jedného softwaru, kde vlastně se ta faktura potom zaúčtuje. Podle daných parametrů se vypočítá potom celková částka. A doufám, že teda se převede, to je další otázka. Jestli mu teda tu fakturu sice doložíte, ale jestli klient vám tu fakturu zaplatí, i tohle řeší systém, že sleduje ty faktury. On sleduje vystavené faktury a sleduje podle zase parametrů, které si zadáte, respektive podle kterých si můžete hledat, podle datumu a podobně, vyhledáte, které faktury vám třeba visí, kde klient ještě neuhradil jenom částku a podobně. Samozřejmě si ty dají ty faktury ještě dopodrobna, které jsou například přezkoumávané, ještě které se musí ještě přezkoumat a tak dále. To znamená, že dá se říct, že při tom fakturování jdeme velmi do hloubky právě, že z tohoto důvodu, že známe ten chod v těch agenturách a víme, že to prostě to sledování těch faktur je velmi obtížná záležitost. Zrovna tak došle faktury od dodavatelů, kde se vlastně zadají se jisté parametry a vypíšou se došlé faktury a uloží se jako point nebo jako bod v systému. Další je ten super search, je tam vyhledávací panel, ve kterém se velmi rychle hledá, protože víme, že když se pracuje, tak vzniká chaos a máme možnost vlastně na jeden pohled v našem dashboardu vidět, kde a co se nachází. Tím bych, jako už vidím, že Filip na mě tady tlačí, takže asi ukončím. Jinak jsem mám k dispozici po prezentacích na další otázky. Děkuji. Díky moc. Tak dobrý den, já se jmenuji Petr Humlíček a rád bych vám představil náš zakázkový systém Navigo 3. My tomu vznešeně říkáme projektový ERP systém, Project Based ERP, ale toho se prosím nebojte, celé to vzniklo jako zakázkový systém a zakázkový systém to stále může být. Máme ho nasazen u firem od 5 zaměstnanců až po 150. Vznikl samozřejmě proto, aby nám umožňovalo spravovat projekty, dostaneme se k podrobnostem, je v něm integrovaný malý CRM modul, který ale agentuře může snadno vystačit a je v tom i jakýsi analytický nástroj reportovací, který umožňuje vidět nějaké trendy nebo vidět, co se nám daří a co se nám nedaří napříč všemi zakázkami. Navigo celé opravdu vzniklo proto, že jsme před 12 lety hledali nějaký software pro naši agenturu a chtěli jsme využívat třeba i nějaký hotový produkt, ale neexistoval, nebo takový, který by nám vyhovoval, tak neexistoval. Takže už 12 let píšeme software, který nejdřív sloužil jenom tomu, abychom nezapomínali fakturovat, protože tam byly největší ztráty. A opravdu postupným přidáváním modulů, nechci říct úplně náhodou, protože to samozřejmě bylo řízené, ale vzniklo poměrně komplexní software, který si ale pořád zachoval velkou jednoduchost. Já bych poprosil další slide. Tak v principu se Navigo stará samozřejmě nejenom o vlastní výkony, ale stará se i o subdodavatelské faktury, protože obsahuje knihu přijatých i vydaných faktur.
Nicméně to jsou věci, které běžného pracovníka agentury absolutně nezajímají. On si opravdu myslí, že vykazování práce je to, co píšeme tady nahoře v tom titulku. A pokud chceme nějakým způsobem motivovat třeba grafiky nebo programátory k tomu, aby opravdu rychle a dobře vykazovali, protože spožděné vykazování nepřesné je to, co si všichni nejméně přejí, protože potom celá ta činnost postrádá smysl, tak jsme se snažili udělat tu věc tak jednoduchou, aby opravdu grafik, který nemá zájem sledovat ekonomiku zakázek nějak hloubkově, aby svůj výkaz práce udělal bleskově, ale na druhou stranu, aby viděl, jakým způsobem se vyvíjí ten jeho malý úkol, který dostal zadaný, aby věděl, jestli se vlízá do rozpočtu nebo nevlízá. Takže opravdu, když se pustí ten výkaz práce, tak v okamžiku, kdy vykazujete práci na zakázce, na které jste třeba pracovali i včera, tak v tu chvíli není nic jednoduššího, než z historie záznamů vybrat tu, kterou jsem dělal včera. V tu chvíli automaticky Navigo vyplní zákazníka, projekt, případně úkol, a v tu chvíli pak stačí jenom doplnit vlastně počet hodin, které člověk odpracoval. A rovnou v tu chvíli, kdy to vyberu, tak se tady zobrazí něco, čemu říkáme teploměry. My se snažíme vždycky o nějakou opravdu srozumitelnou a jednoduchou vizualizaci. Takže okamžitě je vidět, jestli ten daný úkol, který zrovna plním, jsem schopen zvládnout v tom čase, který na to byl alokovaný. Čili když mi někdo řekl, že na to je 5 hodin, nebo mi na to někdo řekl, že je na to 50 hodin, tak rovnou vidím, jestli se vejdu nebo nevejdu. Toto je pohled manažera, když spustím Navigo a vidím úvodní stránku přehled, tady už těch věcí je samozřejmě více. Jsem-li manažer, můžou mě zajímat nějaké nejbližší úkoly, které mám za úkol buď zrealizovat nebo pohlídat. Ty červené jsou ty, co jsou po termínu. Můžu vidět zakázky, o které se starám. Vidím, že mám 12 otevřených zakázek, z toho jedna je obchodní příležitost a 11 je už v realizaci. A jsou tady vidět i neschválené položky na fakturách, na těch subdodavatelských. Čili tak, jak Navigo obsahuje fakturační modul pro vystavování faktur, tak stejně tak po mně Navigo chce, abych schválil faktury, které patří k mým zakázkám. Čili jsem vlastně schopen říct, za tuhle fakturu ručím, zaplaťte tedy tiskárně nebo zaplaťte nějakému subdodavateli. Další věc, která je tady vidět, je základ plánování zdrojů. Pokud byste se rozhodli využívat Navigo i pro ten takzvaný resource planning, abyste si dokázali trošičku rozhodnout, na co kapacitu máte a na co nemáte, tak v tuhle chvíli můžete vidět takovými kopečky nejbližší dny a můžete vidět nejenom u sebe, ale i u svých kolegů, jestli budou pracovat na 100%, na 30%, anebo jestli nejsou vytíženi vůbec. Takže pokud dojde až na toto, tak je tady možnost to vizualizovat. Základní princip Naviga je porcování medvěda. Všichni z vás jsou z nějaké firmy, která funguje projektově a víte, že každá zakázka je jiná. Od realizace vizitek za 1000 korun až po nějakou reklamní kampaň za 500 000 nebo za 1 000 000. Takže my jsme vlastně postaveni na tom, že každý ten jednotlivý rozpočet, každý ten plán po tom, co to tomu zákazníkovi prodáme, tak rozdělíme, naporcujeme na ty jednotlivé díly. Nejdřív uřízneme zisk, pokud se neuřízne zisk na začátku, obvykle nezůstane. Následně odřízneme mandatorní výdaje, subdodávky a následně se můžeme svobodně rozhodnout, jak moc budeme ty naše vlastní výkony plánovat. Je-li to zakázka za málo peněz, klidně to necháme v jednom nerozděleném balíčku, ale v okamžiku, kdy je zakázka větší, tak je můžeme dělit buď podle profesí, anebo alokovat konkrétní osoby, můžeme si vybrat jednu nebo druhou variantu, nebo používat obě. A následně v reálném čase jsme schopni vidět, jestli se vlízáme do těch jednotlivých položek, nebo nevlízáme pomocí zase takových teploměrů, tak jak jsem o nich už předtím mluvil. Čili o co jde, aby Navigo včas řeklo, že některá z těch činností se zdá, že by se nemusela vejít do rozpočtu, a pokud to uděláte včas, tady tohle rozhodnutí, no tak máte šanci to ještě změnit, protože projektová firma nevydělá více peněz nebo nebude fungovat dobře, pokud nevydělá na jednotlivých projektech nebo na převážné většině projektu. Takže tolik je to s tím porcováním. Toto je jedna z nejsilnějších vizualizací, které se v Navigu vyskytují. Toto je zobrazení bilancí zakázek. Zobrazuje to nejenom velikosti jednotlivých zakázek poměrně vůči sobě v rozpočtu, ale zobrazuje i to, jak se vyvíjí nebo jak dopadly v případě těch uzavřených. Tak červená průšvihová zakázka nebo potenciálně průšvihová, zelená úspěšná. Tohle jsou zcela konkrétní data. Úvodní schůzka s klientem skončila v mínusu, nebudeme ji asi fakturovat, takže vidíme, že jsme zainvestovali něco na začátku. Tady vidíme, že zakázka na logo
má odfakturováno dvakrát tolik, než kolik bylo plánováno. Plán je tady to černé měřítko, které je dole, ale skončila dobře v plusu. Jsme rádi, jaká zakázka má 25% zisku, takže tady rovnou vidíme, jak to je. Tady třeba vidíme zakázku rozpracovanou, která ještě nemá žádnou fakturaci, takže její bilance je samozřejmě v tuto chvíli velmi záporná, ale v okamžiku, kdy nějakou fakturu vystavíme, tak se okamžitě v téhle vizualizaci projeví jako ta, která nedopadá tak úplně špatně. CRM modul, nebudu se kolem toho dlouho motat. Celá aplikace je responzivní, čili běží na jakýmkoliv počítači, na tabletu, na mobilu. Kolegové vykazují práci z mobilu po cestě v tramvaji. My jsme teda z Brna, takže v šalíně. A aby mohli jít na pivo s čistou hlavou, protože to prostě vykážou a už nemusí přemýšlet o tom, jak si to zítra ráno vymyslí a případně tak trošku zalžou. Kontakty, telefony, deníček, obchodní komunikace s klientem, protože i obchodní příležitosti a vlastně ta takzvaná pipeline obchodních příležitostí, vidět, kolik tlačíme potenciální práce před sebou, tak to v Navigu může být úkolování, je nejenom alokační, ale i třeba obchodní. Ten Business Intelligence modul je to v podstatě velmi jednoduchý reportovací nástroj, který ale díky své rychlosti umožňuje se třeba na data za 10 let zpátky v agentuře dívat tak, že během jedné vteřiny jste schopni zakategorizovat podle období, podle měsíců, podle kvartálu, roku, podle typu zakázek, podle zákazníků, account manažerů, zodpovědných osob na zakázkách a je to velmi šikovné pro sledování nějakých trendů. Jo, je to věc, která je dost důležitá, vědět, jestli naše práce se posouvá spíš do práce hlavou, jo, čili práci s vysokou přidanou hodnotou, nebo jestli jsme spíš agentura, která, dejme tomu, přeprodává činnost subdodavatelů, čili na to sledování trendu a na to, abychom viděli, jestli se nám jako generálně daří a jestli se to spíš zlepšuje nebo zhoršuje a vyžaduje to nějakou nápravu, tak tady tenhle nástroj je hodně silný. Samozřejmě rozhodování manažerské je věc, která může někdy fungovat jenom na základě toho, že se dívám na kolegy, jestli se mně zdá, že pracují hodně nebo málo, a druhá varianta je podložit to nějakými čísly. A ono to samozřejmě vždycky je potřeba trochu interpretovat ta čísla, že vždycky tam můžou být nějaké důvody, jsou výživné zakázky, méně výživné zakázky, ale když těch zakázek je 30 po sobě, tak to zprůměrování a ta sinusová křivka nahoru dolů se tím nějak upraví a už můžu těm číslům poměrně dost věřit a myslím si, že v tu chvíli mohu být spravedlivý. Co se týká technologií, tady tenhle čtyřlístek informačních systémů v projektově orientované firmě je něco, co jako kreslíme už dlouhou dobu a myslíme si, že v tom se Navigo možná trochu liší od jiných informačních systémů. My říkáme, že není třeba vůbec sahat do stávajících systémů. My prostě necháme všechno tak, jak to je. Úložiště dat, někdo má síťové disky a nic dalšího, někdo chce na smlouvy file systém, teda promiňte, dokument management systém, groupware, e-maily, to, někdo to má u Google, někdo má Exchange server, ti to dělají dobře, ať to dělají i nadále, a stejně tak účetnictví je v podstatě něco, co je pro nás agendový systém a my potřebujeme hlídat projekty pro to, abychom více vydělali a proto to naviguje záležitost nejdůležitější. Je-li třeba, jsme schopni udělat jednoduchou integraci, ale není vůbec nutná pro samotné spuštění toho systému, ale je možná v případě, že se ukáže, že je z nějakého důvodu vhodná. Já bych se možná ještě vrátil o ten jeden slide. Typický příklad té integrace. My umíme Navigo vlastně spustit samostatně, ale v okamžiku, kdy je potřeba udělat propojení například s docházkovým systémem, kdyby vaše agentura byla větší a měla by nějaký klikací, buď počítačový, nebo nějaký karetní docházkový systém, tak my uděláme jednu jedinou funkci, což opravdu není nákladné, která hlásí, kolik času strávil ten daný člověk v práci a jemu to pak hrozně pomůže při vykazování práce, protože ví, kolik mu ještě zbývá vykázat. Takže Navigo modeluje předpokládanou ekonomiku těch zakázek, ukazuje je pěkně graficky a říká to v reálném čase. Účetnictví je sice přesnější, ale říká to zpožděně. Co se týká provozu Naviga, tak je to tak, jak je dnes obvyklé.
je to cloud, takže žádné investice do počítačů, do licencí, do softwaru. Stále máte k dispozici nejnovější release systému, čili v okamžiku, kdy pro nějakého zákazníka vyvineme novou funkci, tak automaticky v příštím releaseu je dostanou všichni. Je to tak, že opravdu tím, že se dá začít bez integrací, tak můžete zítra Navigo začít používat. My prostě žádné konzultanty a žádné instalace a nic takového nepotřebujeme. Co se týká ceny, tak tím, že se platí opravdu jenom za uživatele a za moduly, tak se vrací Navigo obvykle po 2 měsících, protože ušetřit 1 hodinu práce každého člověka, což je zhruba to, co se za Navigo platí, je to od 150 korun zhruba do 300 korun měsíčně, tak to se automaticky podaří. S tím máme opravdu dobrou zkušenost. Děkuju vám, pánové. A dalším zástupcem... Tak, zdravím, dobrý den. Mé jméno je Zdeněk Solnický, jsem ze společnosti Projektově.cz a rád bych vám dneska něco pověděl vlastně o našem programu, o tom, co děláme. A myslím si, že to všichni určitě znáte. Takové, kde, že o tom, že jsou nástroje na projektové řízení a ta komunikace nad těmi projekty, takže se řeší, že co se zapomíná, co se mělo udělat, nějaké úkoly, že jsou zpožděné, nebo někdo, že kolega se vymlouvá, že vlastně na něco zapomněl, nebo taky vlastně, že řešíte, že klient někdy jako tvrdí, že odpověděl, ale není to nikde dobře logováno. A ty programy na to samozřejmě, že jsou, ale my jsme si řekli, proč to neudělat malinko lépe a dali jsme dohromady vlastně tým, kdy v základu je pan Jiří Kubica, je to vlastně člověk, který je v tomto projektu mentorem, má několik IT společností a tvoří vlastně naši zázemí. Dal jsem Zdeněk Solnický je mé jméno, Richard Dříman je programátor ze společnosti Seznam.cz, pracoval tam 5 let na seniorské pozici. A přibrali jsme vlastně velmi úzce, protože my vytváříme software, ale moc vlastně nerozumíme projektovému řízení, nebo tehdy, tak jsme vlastně velmi úzce vlastně spolupracujeme s lektory projektového řízení, ať už se to jedná ze společností, které učí jak management, projektový management, logistiku, nebo nějaké další činnosti, tak i úzce spolupracujeme s Vysokou školou báňskou. Tam vlastně to vyústilo, kdy v roce 2013 tato univerzita zakoupila podíl v naší společnosti, takže nyní jsme... Tak blíže. Takže nyní jsme vlastně spin-off u společnosti Vysoké školy báňské a vlastně máme zázemí i v této univerzitě. A v minulém roce jsme také vlastně přibrali umělce do toho programu, protože většina těch programů je takových obtížných na ovládání, tak vlastně s tímto umělcem pomáháme na vytvoření něčeho lepšího. Co jsme vytvořili, nebo co je náš základ, tak je jednoduchý software na úkolování v projektech, který vlastně vypadá nějak takto. Při přihlášení ten software vás přivítá a vlastně ukáže vám v jednoduchých krocích, jak se ten program ovládá a úvodní obrazovka vlastně vypadá zhruba takto. Vidíte, co mě dnes čeká, případně pár dalších úkolů, které jsou nějaké navazující. Každý vlastně, pokud máte zakázky, tak vlastně projektově je rozděleno na složky. Tyto složky vlastně jsou z názvy jednotlivými projekty, co složka, to zákazník. Například EME program, Red Vision, společnost KSSRO a vlastně každá složka obsahuje úkoly a členy týmu. Do složku, když si rozkliknu, tak už vidím jednotlivé činnosti, které vlastně na kterých pracuji v tom projektu. A projektově je malinko odlišné od ostatních softwarů tím, že při prvotním plánování a vymýšlení toho realizace projektu my pracujeme s myšlenkovými mapami. Takže ten projekt na začátku si mohu i navrhnout v grafické podobě. To znamená, že namísto nějakých velkých seznam úkolů si to vlastně mohou takto rozdělit, případně větší projekty vypadají i takto a vlastně vidím, jak ten projekt se postupně plní, tak se mi ta myšlenková mapa postupně zelená a vidím nejenom na seznamech úkolů, ale i na takovém obrázku, jak se ten projekt postupně vlastně plní. Ty projekty samozřejmě mohu i naplánovat v rámci Gantova diagramu, to znamená, že když si těm úkolům dám nějaký termín, tak si mohu ty úkoly na nějaké milníky dát v čase za sebou. A když těch projektů mám více, tak si například mohu udělat šablonu toho projektu přes tu myšlenkovou mapu, tu šablonu skopírovat, přejmenovat a spustit pro dalšího klienta znovu. A když například, protože vlastně se pohybujeme v prostředí, kdy máme malý tým, ale spíše desítky nebo vlastně velké množství klientů, tak vlastně abychom se v tom snáze orientovali, tak si potom můžu zobrazit i třeba ten Gantův diagram pro všechny klienty a vytáhnout si z toho jenom urgentní nebo klíčové činnosti, případně milníky. To znamená, že teďka jako manažer sleduju jenom ty důležité činnosti v rámci všech těch projektů a když mě zajímá, jak to vypadá v tom konkrétním projektu, tak si vlastně můžu ten projekt rozkliknout, třeba už do té
myšlenkové mapy a už do toho řeší vlastně nějaké bližší informace. Každý úkol samozřejmě si mohu rozkliknout, tak to vypadá karta toho úkolu. Na té kartě už si můžu doplnit nějaké podrobnosti, přidat nějaké podúkoly, dostavit si jasného řešitele, jasný termín, kdy to má být splněno, zadat si vlastně i odhadovaný čas a přidávat strávené časy, to už se vlastně promítá do té fakturace do nějakých evidencí prací. A také mohu vlastně si přidat, využít integrovaný chat. Tady vpravo dole vlastně už mám několik sledujících, kteří jsou v tom a mohu si s nima vyměňovat vlastně zprávy pomocí chatu. Když já to okomentuju, tak ta zpráva přijde vlastně k ostatním sledujícím na e-mail. A tito lidé ani ten program projektově nemusí využívat, nemusí si tam nějak někam hlásit. Když jim přijde zpráva z projektově, tak oni tak, jako jsou zvyklí, mohou vlastně na tu zprávu z Outlooku, z Gmailu, ze Seznamu nebo přímo vlastně z mobilu. Stačí, aby na tu zprávu odpověděli a vlastně můžeme si tak postupně e-mailovat. A celá vlastně ta naše konverzace je potom připojená přímo zpátky na tu kartu toho úkolu. Takže vlastně, když diskutuju nějakou zakázku nebo zadám nějaké grafiky, tak vlastně celou tu naši diskuzi e-mailovou, ať už klient tento projekt je používá nebo ne, prostě přes e-mail si píšeme, tak pak to rozkliknu a všechno to vlastně vidím na jednom místě. Stejně tak, kdyby vlastně klient přidal do toho nějaký soubor přiložený, nějakou grafiku, kdyby tam poslal, tak se ten soubor automaticky připne k tomu, k té kartě úkolu, rázem se automaticky i zařadí do toho projektu, do projektové dokumentace. Stejně tak máme i novou funkci, jmenuje se funkce Inbox, a to vlastně, když vám někdo posílá nějaké podklady nebo většinou na e-mailu se vám tvoří takové ty úkoly, když po vás někdo něco chce, tak vy si to můžete do projektové rovnou přeposlat a v projektové se vám z toho e-mailu rázem vytvoří úkol a ten úkol si dáte do příslušného projektu, dáte ho kolegovi, dáte termín. Takže vlastně automaticky můžete se svého e-mailu vytvářet úkoly v projektově a ty rovnou delegovat. Je to o tom, aby vlastně do projektové jste zadali úkol a pustilo z hlavy. Každý úkol je jednoduše nakliknout, ať už přes tlačítko, nebo jako v Excelu se dá nabouchat jako další řádky. Jasný, že u každého úkolu je jasný řešitel, jasný autor, jasný termín, kde ten úkol má být splněn a i s automatickou kontrolou splnění. Jednak každý úkol je možné přidat nějaké upozornění těch úkolů, ale také, když ten úkol vám jako manažerovi buď se vrátí jako vyřešený, nebo když se na ten úkol zapomene, tak vám přijde upozornění, že vlastně ten úkol jednak tomu řešiteli, že stále ještě má nějaké úkoly ve zpoždění, ale také autor je upozorněn, to znamená, já jako manažer jsem upozorněn, že tito kolegové mi dluží tyto úkoly. Takže vlastně i ten systém hlídá ty termíny docela za mě. A vlastně celé to užití, primárně to pro řízení projektů, od nějakých dalších projektů až po nějaké menší měsíční či dvouměsíční, nebo také pro řízení zakázek, kdy například mohou vyjít ze šablony projektů pro nastřelení takových těch milníků a potom tam vlastně dodávat klidně i přestup průběžně, tak jak se nám ty úkoly sypou od toho dodavatele nebo od zákazníka, tak se mohou evidovat jednotlivé úkoly do té složky k tomu klientovi, přidávat odhadované časy, přidávat strávené časy a vlastně standardně, jak už tady bylo řečeno, a řídit. Také vlastně výhoda je toho, že tím, že je to propojené s tím e-mailem, tak mohu do toho projektu přizvat i zákazníka a tím pádem vlastně zákazník vidí, na kterých činnostech se pracuje a může automaticky sám vlastně přes ten e-mail s námi komunikovat. A na poradách se také na konci vlastně už prochází spíše ty úkoly a spíše projekty, než aby se vlastně řešilo něco textově. Je to totiž nejenom o tom softwaru, je to také hodně o těch lidech, kteří ten software používají a my vlastně nabízíme i takové školení, jak na to jsou školení pro manažery, kdy vlastně pomáháme firmám nastavit na míru ten software, tak také vlastně, ať už se jedná o volby struktury projektů nebo nastavení šablon těch projektů, tak také poskytujeme vlastně uživatelské školení, kdy ukážeme, že ten program nekouše, že se dá velmi snadno ovládat, tak aby vlastně to zaběhnutí ve firmě bylo co nejjednodušší. Tím, že spolupracujeme s partnery, tak vlastně se schopni i poskytnout školení projektového řízení nebo školení logistiky tak vlastně, abychom minimalizovali nebo abychom ukázali vlastně, na co si dávat v projektech pozor, aby vlastně neskončili špatně. A jaká je cena? Cena je do 200 korun uživatel měsíc, záleží to na balíčku, který je zvolený. Nově teďka máme i balíček pro 2, potom je balíček pro 5, pro 10 a potom jsou individuální balíčky. Celé je to bez instalace, běží to tak, jak vlastně u všech, jak bylo tady zmíněno, v prohlížeči, máme aplikaci pro iPhone, máme aplikaci pro Android vlastně a je to dostupné bez instalace vlastně v prohlížeči. Ať už to je Mac nebo Windows, vlastně cokoliv, nebo tablet.
A vlastně sumarizace projektově je o tom, o využívání myšlenkových map a dalších nástrojů pro řízení projektu, je propojené s e-mailem, takže vlastně není potřeba nic instalovat a všechno to má, celou komunikaci máte na jednom místě a je to s uživatelskou podporou. To znamená, že kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak vpravo dole je takové četovací okýnko a my vám rádi pomůžeme, jak se znovu, jak resetovat heslo, případně jak nějaký úkol smazat. A to je vlastně všechno. Děkuji za pozornost. Dobrý den, jmenuji se Jakub Michl a jsem spoluautorem aplikace TaskPark. Jsem také spolumajitelem grafického studia Beneš a Michl. My jsme založili studio před 9 lety a podobně asi jako kolegové tady jsme hledali software, který by nám umožňoval spravovat zakázky. V tu chvíli nebyly projekty typu Basecamp, nebyly projekty typu Asana a my jsme tenkrát řešili, jak do toho přistoupíme. Začali jsme klasickou papírovou metodou, začali jsme v Excelem. Byli jsme dva, bylo to super, fungovalo to chvíli. Přibyl nám první kolega a v tu chvíli jsme zjistili, že najednou ten Excel nám bere strašně času, že každý měsíc musíme vykazovat minimálně hodinu své práce na to, že prohlížíme si Excely a procházíme a reportujeme je dál klientům. V tu chvíli jsme si říkali, pojďme najít nějaký systém, který by nám to umožnil. Začali jsme hledat online nástroj pro správu úkolů. Přicházeli nám noví kolegové, noví spolupracovníci a v tu chvíli už ta nutnost byla větší a větší. My jsme si říkali, pojďme něco vymyslet tak, aby to nám to vyhovovalo co nejlépe a pojďme se zaměřit na to, co je to důležité jakoby v tom systému. Důležité je, aby ten systém uměl spravovat zákazníky, aby zákazníkům se dávaly přidat projekty a aby jednotlivé projekty měly svoje úkoly. A to nejdůležitější z druhé strany, aby kolegové na to mohli vykazovat svoji práci. Já se vás teď zeptám, kdo z vás používá nějaký software na správu úkolů? Teď momentálně. Zvedněte ruce. Je vás docela dost? Super. Výborně. A kolik těch systémů umí řešit peníze, finance? To už není tolik. Jo. Proto jsme připravili software, který se jmenuje TaskPark. Takhle vypadá úvodní stránka, to znamená v okamžiku, kdy se uživatel přihlásí, tady vidí úkoly k dnešnímu dni, tady vidí úkoly, které mu budou předěleny nebo které bude řešit do budoucna, úkoly, které čekají na reakci klienta. Tady máme potom další rozdělení, kdy jdeme do projektu, jdeme do zákazníků. Co pro nás bylo důležité, aby jsme ty úkoly jako takový viděli i v kalendáři? Takže jsme určitě začali pracovat s klasickým kalendářem, kde klasickým drag and drop, to znamená chytnete a můžete si přesunout jednotlivý úkol do jednotlivých položek. Já chci se zmínit takový velký rozdíl oproti aplikacím, které jste tady dneska viděli. My jsme spíš úkolově orientovaní, to znamená, jmenuje se to TaskPark, není to žádný projekt manažer, je to task, je to úkolovník. To znamená, pro nás jsou hlavně důležitý úkoly. Ty úkoly jako takový, tak se dají i natáhnout na více dnů, to znamená, tady se dá potom chytnout a vlastně roztáhnete si přes více dnů. Každý ten úkol je samozřejmě předělený nějakým řešiteli, těch řešitelů si můžeme vybrat víc a každý ten řešitel, když se přihlásí, tak to ve svém kalendáři vidí. Z druhé strany jsou důležité rozpočty, že peníze. Studio nemůže fungovat bez toho, aniž by nevydělávalo. Když se podíváte, tak to je klasický report, který potom vlastně nám z toho z druhé strany leze. Vidíme tady zisky, vidíme tady náklady, vidíme tady výnosy. Každému úkolu, byť je to třeba u jednoho klienta, lze předělit jednou hodinovou sazbu. Dá se i nastavit, že ten úkol bude podle fixní ceny, to znamená, že se nastaví nějaká konkrétní cena a za tu se prostě pracuje, ať ten úkol bude trvat 10 hodin nebo 2 hodiny, to je naše riziko. A celkově potom na konci dokončení toho úkolu vidíte nějaký zisk. Jak TaskPark pomáhá? Já jsem dneska, když jsem připravoval tu přednášku, tak jsem si říkal, že musím vytáhnout některé jako věci, jak nám v každém denním životě ten TaskPark pomáhá v našem studiu. V první věci, pomáhá nám opravdu minimalizovat e-mailovou komunikaci v týmu. To znamená, my si minimálně mailujeme, u nás si posíláme tak maximálně vtipy přes e-maily, ale zadávání úkolů jako takových tak funguje opravdu přes TaskPark. To znamená, ta praxe je taková, že každý den přijde kolega do práce a první, co udělá, pustí si TaskPark. Zapne si ho v prohlížeči, klikne, přihlásí se a vidí svoje úkoly, co má ten den řešit.
To samý řeší během celého dne, padají mu tam úkoly, různě tam vidí upozornění, notifikace, takže na ten e-mail v podstatě neleze. Já dneska musím upozorňovat kolegy, aby si občas i toho mailového klienta otevřeli, že jsem mu tam rovně co třeba poslal. Druhá věc, Taskpark nám řeší takové ty smrtelné choroby typu rýmička, kdy uživatel nebo ty kolega zavolá, že dneska prostě nemůže do práce, že je nemocný. A my najednou řešíme, co budeme dělat. A najednou, kdybychom neměli Taskpark nebo jakýkoliv systém, tak budeme zjišťovat, co asi vlastně dneska měl za práci, co měl dělat. Jakoby nebudou tam klienti, kteří budou naštvaní. Jednoduše podíváme se do Taskparku, můžeme se podívat do jeho kalendáře, uvidíme tam přesně úkoly, na kterých mohl pracovat, ty buď přesuneme, nebo je přidělíme někomu jinému. Já mám strašně rád, když ve firmě vím, jak kdo si stojí, jak kdo je výkonný, a v podstatě na konci měsíce se snažím vždycky odhadnout, jak ten člověk ve firmě vlastně pracoval. To znamená, pro mě je důležité to, že tam byl někdo, kdo se flákal, někdo naopak opravdu byl přes víkendy, a v tu chvíli já potřebuji nějaký nástroj typu Taskpark, který mi ukáže tak, jak je můžu ty kolegy odměnit. Já vlastně z toho potom dokážu odhadnout i ziskovost projektu, a když dokončíme projekt, tak vidím, že třeba 10% ze zisku můžu dát na bonusy. To mi ten Taskpark umožní. Vyděláváte víc, než si myslíte. Já se zeptám, jestli někdo tomu rozumíte, víte, co se tím myslí? Zvedněte ruku, koho napadá, co se tím myslí. Když jsme řešili, jak často, nebo co vlastně budeme, jak klient, nebo ještě začnu jinak, v okamžiku, kdy pracujete bez jakéhokoliv systému, tak v podstatě máte vedle sebe papír, přijde vám zakázka, někdo vám zavolá klient, já potřebuji jenom upravit vizitky. Super. Vy to uděláte, pošlete zpátky. Napíšete si to někam, nebo nenapíšete? Ve chvíli, kdy vy si tuhle ty desetiminutovky začnete psát a začnete tomu klientovi přidávat a začnete rozdělovat úkoly, to znamená, že ten kolega vám na těch 10 minut na to vykáže, tak například my jsme si změřili, že takovýhle úkolů jsme za minulý rok měli tolik, že nám dohromady dali 42 hodin práce. Je to málo, je to moc, ale 42 hodin práce bylo dohromady 32 tisíc korun a za to jsme měli skvělý vánoční večírek na Šumavě, ve Vířivce, ze saunu, zadarmo. Výborný. Dostáváme se k ceně Taskparku. Taskpark vychází, nebo je účtován uživatelích, to znamená, pokud máte studio o 5 lidech, platíte 790 Kč na měsíc, pokud máte tým o 11 lidech, cena vychází 1590 Kč na měsíc. Je to zdarma na 30 dní, můžete to vyzkoušet okamžitě, online, nemusíte čekat do druhého dne, teď, když se zaregistrujete, okamžitě fungujete. To je vše. Děkuju za prezentaci posledního projektu. Já myslím, že to můžeme asi zaklapnout, nebo možná bude chtít někdo něco ukazovat třeba online, tak můžeme nechat. Jo, to je to trošku nefér, že tady pak zůstane na obrazovce vaše logo. Já než dám slovo hostům, já vás poprosím, nebo zkusím mít takový dotaz, který se bude týkat asi vás všech na začátku. My designéři často děláme zakázky, které mají v sobě určitou míru chaosu. Vy, kteří se pohybují v grafickém designu, to víte, nicméně ne všichni, kteří děláte ty projekty, se pohybujete. Myslíte, pane projektově, že by si mohl jít k nám, protože možná otázky budou společný. Často ty zakázky, tu míru chaosu myslím tím, že se často fakturuje třeba trošičku něco jiného, než se odvede práce, nebo že se fakturuje rozděluje, nebo že se fakturace slučujou, nebo že se některé zakázky dělají třeba v nějaký spolupráci s někým dalším. Prostě je tam řada takových neproměnných, který se často dají vyřešit doprogramováním nějakého mobilu, takže moje otázka je vlastně velmi rychlá, jestli přijde-li klient, který řekne, mám nějakou specifickou potřebu, potřebuji rozdělovat zakázky tak a tak, jestli jste schopný doprogramovat pro ně na míru nějaký plugin, s tím souvisí, jestli vaše aplikace má takzvaný API, to znamená, že někdo jiný může naprogramovat plugin. Jestli byste mi k tomu stručně řekli odpověď. Filip Šimek, easy.
Job. Jo, pardon, já jsem to zapnul. Na to jsem vždycky poučený, co se dělá. Já jsem asi zřejmě nepochopil zcela, jak to myslíš. Co se týká ale doprogramování individuálních částí, tak to řešíme, ale dáváme to potom k dispozici všem klientům. Takže nejenom jednomu, který si o to zažádá, ale když to zažádá, tak to dostanou potom všichni naši klienti k dispozici v rámci dalšího updateu. Dobře, kdo byl v pořadí další? Vy jste byli... Já bych na to odpověděl asi tak, Navigo, odpověděl bych na to asi tak, že specifičnost zakázek je to, na čem jsme to postavili, proto jsme ukázali ten slide s porcováním medvěda, nemáme žádné pevné dělení zakázek, každá zakázka jiná, každá je potřeba rozdělit jinak. Co se týče doprogramování speciálních funkcí, jsme na tom stejně jako kolega, dodáváme to potom všem klientům, pokud to není tak specifické, že skutečně je to nějaký import Excelu, který jsou jenom u vás. A co se týče API, celá aplikace je integrovatelná přes XML-ko. Každá stránka, každý výstup má svou XML podobu, takže je možno se integrovat na ní a ovládat ji, nebo tou aplikací ovládat něco jiného. Díky. Projektově. Vlastně ten náš systém je docela velký pod pokličkou, takže my vlastně, pokud klient by chtěl nějaké nastavení na míru, tak my docela velkou část těch věcí jsme schopni jenom skrze nastavení udělat pro klienta. Co se týče programování na míru, jsme schopni také něco nastavit, jako naprogramovat, nicméně to vlastně stejně jako u těch ostatních, tím, že je to cloudové řešení, jak automaticky, když něco vyvineme, dostávají to ostatní klienti. A co se týče API, vlastně projektově je myšleno filozofií jako jednoduchá malá aplikace, než abychom rostli a uměli spoustu jiných dalších funkcí, tak raději se vlastně přes API napojíme na nějaké účetní software nebo na dokument management systémy a spíše se vlastně přes API integrujeme k systému ostatním, takže na API si teda zakládáme. Díky. A Task Park? My to máme asi podobně, to znamená, pro nás je důležitý API, aby jsme se mohli napojovat na ostatní softwary. Nechceme mít účetní software, nechceme být fakturační, nechceme mít nabídkový systém, chceme se pouze držet úkolů a jejich efektivní správy. A to znamená, že v podstatě napojení třeba na Fakturoid máme vedeno přes API, takže klienti nebo naši zákazníci nebo zákazníci Task Parku v podstatě můžou si všechno v podstatě potom jakoby nechávat doprogramovat zvlášť. Díky, teď už předávám dotazy publiku. Chce se zeptat někdo na nějakou funkčnost softwaru nebo doporučit svoji zkušenost nebo zeptat se na něco? Přemýšlejte, já ještě jednu otázku mám na velmi konkrétní situaci a ta se týká je to něco jako docházkový systém, jestli některý z těch vašich systémů vlastně registruje pracovní dobu lidí, která pak určuje fakturaci spolupracovníků třeba, kteří jsou jenom jako občasní dodavatelé, to znamená, jestli někdo se k tomu chce vyjádřit, to znamená, že vy jako externista se zapojíte do toho systému a napíšete třeba skenoval jsem pro klienta 10 hodin a ono mu to vlastně vychrlí tu částku, kterou si vydělal a pak ji může fakturovat. Jestli tohle vaše systémy umí, jestli k tomu něco chcete někdo říct? Já jsem chtěl asi jenom říct, že takhle v podstatě s externisty, tak ty nezapočítáváme vůbec do toho limitu těch uživatelů, to znamená, každý studio se může navolit, kolik externistů chce. Jediný limit je, že měsíčně nemůžou vykázat víc jak 40 hodin, pak je považujeme za interní uživatele. Takže v tu chvíli je ano možný napojit tam několik externistů, ať tam můžou vykazovat, jak potřebují. Tady ještě jeden mikrofon, takže... Co se týče Naviga, tak v podstatě existují tři způsoby, jak vám ze zakázky můžou utéct peníze. Interní prací, můžete tím samozřejmě evidovat i externisty, fakturou, to znamená, že vám přijde příchozí faktura, nebo tam máme jednoduchý modul na evidenci brigádníku, což je v podstatě nefakturovatelná subdodávka. Navigo počítá s hodinovou nákladovou cenou jakéhokoliv člověka, je úplně jedno, jestli dělá vevnitř nebo venku. Dobře, díky. A ty jsi chtěl něco říct? No, asi podobně, tam se nalogujou, se po každý nalogování se měří čas, kdy se ta dotyčná osoba nalogovala. Máme tam vyvinutý takzvaný start-stop systém, takže zmáčkne se, jako jsme viděli u nás, nahrávání, založí se job a tu dobu, kde ten dotyčný zaměstnavatel nebo ten dotyčný externista pracuje na tom jobu, tak mu běží čas, po skončení jobu zmáčkne stop a čas se zaúčtuje. Díky.
U nás je to také vlastně podobně, stejně jako v projektu jsou činnosti a ty činnosti mohou mít odhadované časy, vlastně, kdy je vykázáno, kolik by se tam čas mělo strávit a kdokoliv, vlastně, kdo se přihlásí, může zadat vlastně, že na tom úkolu, ať už je to externista nebo interní pracovník, že tam strávil 2 hodiny, 3 hodiny a to se vlastně potom už porovnává jako v rámci výkazu pro fakturace nebo při reportech. Dobře, díky. Chce někdo z publika položit našim hostům dotaz? Další příležitost. Já mám ještě pár otázek na vás. Já mám největší problém s kolegy ve studiu v tom, aby dodržovali to zapisování těch věcí. Na rozdíl od toho pudíku v grafickém studiu menším často člověk přebíhá ze zakázky na zakázku a přepínání budíku, že teď 3 minuty generuju jeden e-mail, který jsem zapomněl poslat pro jednoho klienta, pak vygeneruju tiskový data hotový zakázky, potom přejdu k úplně něčemu novému a pak nakonec je debata o logu, ten budík nefunguje tady, to máme zkušenost třeba u nás, že děláte-li prostě denně pro 3 klienty běžně 17 drobných úkolů, tak tohle je šílený. Takže spíš se snažíme zapisovat to zpětně, tak jako odhadujeme ten čas, nebo si to píšeme na papírek. Ale stejně to je strašlivý ty lidi donutit, včetně mě, vím, jaký to je, prostě dneska jsem se taky zapomněl zapsat do systému. Takže já chci se zeptat, jestli, tady jsem viděl, že jsou nějaký metody, tady se psalo o bonusech a tak dále, jaký s tím máte vyzkušenosti a jak vy nutíte uživatele vaše, aby respektive jak vy nutíte uživatele vašich klientů, kteří používají vaše produkty, aby se zapisovali, jestli můžete poradit trošku se svým know-how. My se snažíme, možná to zní trochu idealisticky, ale všem uživatelům vysvětlit, že Navigo není žádná otrava v tom, že by to byla rákoska, která všechny popohání. Nám se, myslím, docela podařilo díky zobrazování těch teploměrů jako všem ukázat, že má smysl vykazovat, protože opravdu každý jako zaměstnanec má možnost vidět, jestli na tom daném zákazníku je vyděláváme, nevyděláváme a tak dále. A tím pádem vlastně jsme schopni provést takovou věc, která je v Navigu několikrát aplikována, a to je postavení 2 věcí proti sobě. Manažer zakázky se snaží si hlídat svoje náklady, to znamená, že se neustále dívá, jestli ta zakázka náhodou se neposunuje do červených čísel, protože mu tam někdo nasázel hrozně moc hodin. Ale naopak zase ten v úzovkách liniový manažer, jo, třeba vedoucí grafického studia, má za úkol si pohlídat, aby vlastně všechny hodiny toho daného člověka byly vykázány. Takže ono to jde jako proti sobě a tady tenhle princip obvykle vede k tomu, že ten výkaz je pravda. Jo, takže i když samozřejmě je to spousta drobné práce, tak se dá vykazovat opravdu velmi rychle a udržet i ten smysl vykazování u těch lidí, kteří by si mysleli, že to je jenom otrava. Díky, chcete někdo k tomu ještě? Mikrofony máme 2. My teda dokážeme vlastně v tom zadávání strávení času, buď je to bez omezení a tam jako je to na vůli těch pracovníků té společnosti, ale také dokážeme být občas trošku drsní. Ve 2 firmách vlastně zavedené omezení, že člověk vlastně zaměstnanec může zadávat jako strávené časy pouze na dnešní den a včerejší. To znamená, že v momentě vlastně, kdy už jako je o 3 dny později, tak vlastně už mu to systém nepovolí, už respektive musí požádat manažera, aby mu ten systém zadal. A ku podivu mám pocit, že tady tohleto vedlo k vytvoření návyku, že když vlastně na konci dne si svých 8 hodin rozestřelí mezi pár úkolů a když vlastně dojám párkrát, tak vlastně už to nějakým způsobem se to vytvořil, ten návyk. Takže přes to omezení. Dobře, díky. A Jakube? Já ještě teda za Task Park odpovím, že v podstatě tohleto je problém, který trápí hodně uživatelů nebo hodně zákazníků. My máme tam taky nastavené omezení, to znamená měsíc zpátky v podstatě nemůže už nikdo vykazovat, to znamená do minulého měsíce se nedá dovykazovávat. A snažíme se spíš jako mentorovat obecně naše zákazníky a v podstatě i kolegy v tom, aby pochopili, proč je důležitý vykazovat. Aby pochopili celý ten systém firmy a jak je to funkční, že sice je hezký, že děláme na logu 2 týdny, ale v okamžiku, kdy je v Task Parku vykázaná 1 hodina, tak něco nefunguje. V tu chvíli pochopí, že nebudou bonusy, že nebudou chaty na horách a nebude se moc jakoby dál pracovat. To je tak všechno. Díky. Vy už jste dotaz dostal odpověď. Já se chci zeptat na jednu věc. Teď jsem to zapomněl. Já si za chvilku spomenu. Nemáte zatím vy nějakou otázku na tyhle systémy? Díky.
Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat asi všech pánů, kromě teda Task Parku, kde mi bylo odpovězeno. Obsahují vaše systémy nějaký harmonogramy, kde vlastně je vidět u jednotlivých grafiků třeba na čem dělají, co je v plánu a jakým způsobem vlastně se dají jednotlivý třeba finální data posouvat? My máme dva způsoby, jak se plánuje práce. Můžete plánovat na konkrétní grafiky, ale je s tím spojená byrokracie, které se ne vždy chcete věnovat. To znamená, můžete vidět, kolik má před sebou hrnete grafické práce. To je první ukazatel a pak samozřejmě vidíte po dnech, buď to těma kopečkama, jak tady Petr ukazoval, to vytížení, anebo vidíte takzvanou heatmapu, kde vidíte spoustu lidí, podle toho, jestli mají zelený čtvereček v ten den, tak jsou vytížení akorát, když mají červený, tak jsou přetížení, když mají bílej, nemají co dělat, ve výsledku jedním pohledem vidíte, jestli tam máte díry, nebo tam máte červeno. Takže asi takhle. Co vy ostatní, máte nějaký systém na toto? My to vizualizujeme na jako kalendářní systém, kde vlastně máte pod sebou ty různé joby a kde si vlastně drag and dropem přiurčíte, kdo má co na jakým jobu co dělat. Tak u nás je vlastně také podobné, když si vlastně zobrazíte jednoho člověka a vidíte jeho tásky vlastně v čase a můžete vlastně volit, případně přidat nějakého jiného. A také vlastně ještě máme model i týdenního plánování, protože vlastně u té operativy na ten daný týden je to nejnežhavější, ta změna těch prací. V rámci toho vlastně zavádíme modul, kdy člověk si dopředu plánuje, na jakých projektech by chtěl pracovat a potom vlastně je možné tu optimizaci v rámci jenom daného týdne ještě lépe vlastně vyvážit. Díky, já bych se chtěl, už jsem si vzpomněl, já používám ActiveCollab, který možná někteří z vás znáte, používám ho už asi 8 let a nechal jsem si tam udělat nějaký moduly navíc a ten systém mi vyhovoval mimo jiné, protože v té době to byla jednorázová investice a já jsem nebyl nucen platit měsíční poplatky a vždycky jsem se rozhodl pro upgrade, až když mě přesvědčila ta nabídka nových funkcí, pokud se mě třeba týkaly, jinak jsem 3 roky třeba nemusel platit, protože jsem měl ten software nainstalovaný na vlastním serveru. Jestli jsem to pochopil správně, vy všichni nabízíte pouze cloudová řešení, je to tak? Ne, není. Takže vy jako jediný zástupce tady dneska, nebo ty jako jediný zástupce nabízíš i řešení, které si můžu nainstalovat na svůj software například? Na svůj server, ale tam je trošku taková ta zohlednit ta investice do toho vlastního systému, protože přece jenom ten systém musí splnit jisté požadavky a je to otázné, hlavně se to počítá podle počtu zaměstnanců, respektive dá se říct i podle projektů. Jako, když je, já nevím, jak máš velký tým, ale my počítáme tak zhruba od 15-20 uživatelů, nebo licencí, tak už se doporučuje nainstalovat vlastní systém, který, jak říkáš, se nemusí až tak updateovat, ale doporučujeme to, protože vyvíjíme velmi, velmi zajímavé funkce po každý a lidi jsou rádi, když si to můžou update. No. Ona je otázka počtu těch uživatelů obecně, protože naše studio v současné době jsme 3 lidi, včetně mě, byť jsme byli třeba v 5 taky nějaký období, ale my ten systém používáme právě i pro externisty, používáme ho pro uklízečku, používáme ho pro nejrůznější kolegy, se kterými pracujeme třeba dočasně na jednom konkrétním projektu, takže ono to pak naskáče. Najednou tam máte 15 uživatelů v tom systému a ta cena vlastně v tom cloudovém řešení by třeba v případě Task Parku poskočila z jednoho chlívku do druhého chlívku, jestli jsem to pochopil dobře, kdybych překročil určitý počet uživatelů, třeba jenom kvůli uklízečce. I když chápu, že ta nepracuje 40 hodin měsíčně. Tak to je asi tak. Je tam, jako řešíme ty externisty tím způsobem, protože zase nám přijde spravedlivý právě oddělit interní zaměstnance od externistů, proto jsme přišli k tomu řešení. Měli jsme takhle feedback od jiných studií, protože prostě ta praxe je taková, že ano, sice jsme 3 hlavní a na sebe máme nabaleno dalších 10 externistů, tak není fér za ně účtovat, když se tam vykážou 20 hodin měsíčně, ale na 40 hodin už to účtujeme. Jasně, díky. Já vlastně používám 2 mikrofony zbytečně. Jestli do toho ještě mohu vstoupit, vlastně my v projektově řešíme podobný problém, malinko jinak jsme k tomu přistoupili, vlastně máme uživatele v roli manažer a v roli člen týmu, kteří mohou pracovat na projektech, také je tam role zákazník, vlastně ten zákazník je role, která je zdarma v tom systému a ten zákazník slouží k nahlížení a komentování, to znamená, že vlastně často použije k této komentování tuto roli. Dobře, díky. Někdo má? U nás je to tak, že my se snažíme zákazníkům vysvětlovat, že ten trvalý poplatek je jakási jistota, že se
vývoj toho softwaru nevykašleme. Máme příklad, náš největší zákazník, který má 150 uživatelů, tak právě zhavaroval na to, že nakoupil jednorázový software od někoho, kdo pak už neměl peníze na další vývoj. Takže my si myslíme, že se to vrátí, to, co se do Naviga dává, a samozřejmě, co se týká množství uživatelů, tak v okamžiku, kdy je tam hromada externistů, tak je vždycky možná individuální domluva. Jo, to je pak otázka dohody, kolik vlastně reálně se bude účtovat vzhledem k tomu, jaké je vytížení toho systému. Má někdo otázku? Já bych se chtěl zeptat všech kolegů, kteří vyvíjejí software, jakým způsobem řeší nastavování procesů ve firmě. Už to tady, myslím, zaznělo, teď nevím úplně přesně od koho, jsou zakázky, které prostě probíhají po každý stejně, jsou zakázky, které prostě vyžadují vždycky manažerské rozhodnutí na začátku, a je velkou výhodou, když prostě můžu využít nějakou předdefinovanou šablonu pro tu zakázku. To je celý. Tak zase abecedně. Ano, jasně, chápu. Jako náš postup je takový, že nejprve se snažíme, aby klient pochopil celou tu filozofii, protože to je vlastně, my jdeme s něčím na trh a na jedné straně máme ty naše zkušenosti, ale na druhé straně chápeme toho klienta, jak pracuje, jakou filozofii pracuje on. A to se stále snažíme se nějak dát dokopy. A pokud teda je potom nová zakázka, respektive nová šablona nebo nový workflow, tak tyto joby se dají velmi lehce, dá se říct, kopírovat, nebo se dají velmi lehce převzít od jednoho k druhému. A pokud teda to už bylo řečeno, když klient má jisté požadavky, na který se třeba systém by se upravil, tak to potom dáme k dispozici i našim dalším klientům. Tak já zkusím odpovědět za Navigo, já možná budu trošku kontroverzní, my žádný extra procesy v systému nemáme, protože my jsme přesvědčeni o tom, že samotný software není schopný vám pohlídat to, co si nejste schopni pohlídat jako lidé. To je možná kontroverze na úvod. Samozřejmě máme tam nějaké stopy, které jsou potřeba, ale vycházejí z obecných principů. Víme, že každá zakázka je jiná. 18 let děláme věci tak, že jsme tohleto nepotřebovali, a jsme přesvědčeni o tom, že ta metodika, co jde s každým softwarem, každý software má nějakou základní myšlenku, každý software se má nějakým způsobem používat, každý software vás vybízí k nějakému způsobu chování. Náš software vás vybízí k tomu, dodáme vám 100% informací k tomu, abyste se rychle a jasně rozhodli, ale rozhodujte se jako lidé, my vás nebudeme držet za ručičku, abyste nám museli klikat do hromady workflow svoje podpisy. Na to je někdo jiný, dělá to dobře a my nejsme přesvědčeni o tom, že se to do tohohle toho biznesu příliš hodí. Ale schvalovat fakturu může jenom ten, kdo na to má právo, to je druhá věc. U nás vlastně, co se týče procesů, tak vlastně u nás je velký tlak na automatizaci, protože vlastně řešíme velkou škálu nějakých klientů, tak vlastně, abychom to zvládli, tak lidské prvky se musí trošku minimalizovat. Ale co se týče, hodně nám pomáhají šablony, to znamená, že v momentě vlastně, kdy je něco, co není podchycené vlastně automatizací, tak se vlastně vykládá 3-4 kroky z šablony vytvořené, které je vlastně potřeba odkliknout, odčeknout, aby vlastně byly splněny. To znamená, zase dalo by se říct takové šablony klientů, šablony projektů, které se vlastně spouští, a tak vlastně bylo jisté, že byly splněny. U nás žádné šablony nemáme a žádnou automatizaci taky ne. To znamená, jako v Taskparku maximálně tohleto nějakým způsobem se snažíme řešit tím, že každý úkol má několik typů stavů. To znamená, že je to v úkolu nový, je přiřazený, je dokončený, je vyfakturovaný. A v podstatě je důležitý jenom v tom studiu si zavíst, kdo na jakýho stavu to může převádět a předávat. My se snažíme jako pořád jednu věc, i když jako Taskpark nám pomůže komunikovat hodně online, ale pořád se musíme scházet a pořád musíme o těch zakázkách mluvit. Já jsem rád, že se tady sešli zástupci různých přístupů, protože ono to i lidem umožní rozhodnout se pro správný software právě na základě toho vašeho přístupu, jestli chcete, aby to šlo do nejhlubších podrobností, nebo vás to spíš intuitivně vedlo. Myslím, že to je zajímavý pro diváky, posluchače, potom pro lidi, kteří budou sledovat naše video. K tomu mě zajímá jedna otázka. Nemáte-li někdo zdeď něco na srdci? Já si budu pamatovat, doufám. Můžete poslat mikrofon slečně vzadu. Děkuju.
Dobrý večer, možná to tady zaznělo a uniklo mi to, nevím. Já mám dotaz, co se týče finančního managementu těch zakázek na Projektově a na Navigo. Jestli si k těm jobům můžu já ukládat všechny svoje faktury, došlý, přijatý a prostě evidovat to tam, aby mi fakt neuniklo, že mi prostě nepřišla nějaká dodavatelka a tedy znáte to, to též s kalkulacema. Jestli prostě ten account nemusí prostě jednak si to tam nadatlí do toho systému, tak aby nemusel znova si to prostě přepsat, jo, tak jestli mu to zkrátka vygeneruje ten systém, jsou to asi takové základní otázky, ale pro nás jsou důležitý a i co se týče vlastně těch potom status reportů pro klienty, aby opravdu si to ten account jenom prostě na klik vyjel a prostě klient viděl, co a jak se to všechno má. Děkuju. Já začnu úplně od konce. Status reporty a specifické reporty připravujeme každému na míru, to je jasný. Každý to chce trošku s jinou hlavičkou. To je zřejmé. Ale jinak obecně je to vidět přímo v systému. Jo, kde jste? Evidujeme na nákladové straně pokladní doklady, přijatý faktury, brigádníky, což jsou nefakturovatelné subdodávky, včetně toho, že je tam nějaký úrovně oprávnění, schvalují se, plánují se subdodávky, plánují se termíny a takovéhle věci. Nenutíme nikoho do ničeho, ale ten nástroj tam je. Pokud je to složité, můžete administrovat do Aleluja. A to je asi odpověď, doufám. Jo, pro vás další mikrofon. U nás, jak mám takový pocit, že my jsme jak zatím jediný software, který přímo vlastně ty finance v sobě nemá. Ono totiž ty projekty, jak jsou různé, tak vlastně většinou ti projektoví manažeři si drží ty vlastně ty rozpočty finance v Excelu někde bokem. Projektově poskytuje vlastně komplet vlastně, po, vlastně výstupy pro evidenci prací, pro stávané časy, to si vlastně všechny ten reporting si můžete stáhnout do Excelu a podle toho vlastně se dělá fakturace. Každopádně v současné době vlastně už je vyvíjený model rozpočtů a myslím si, že tak do měsíce vlastně bychom ten modul měli dodat s tím, že vlastně ta filozofie je propojení s fakturoidem nebo s S-účtem nebo s nějakým jiným softwarem. To znamená, že u toho v projektu vlastně uvidíte faktury, budete si moci k ním přidávat, ale tu samotnou fakturaci vlastně už budete provádět v tom jiném softwaru, který už je vlastně spojený, hlídá vám účty a vlastně už je zaměřený přímo na něco jiného. Tak jo. Díky, máme dotaz vzadu. Dobrý večer. Já možná bude trošku navazovat tady na ten dotaz. Částečně tady bylo předtím už zodpovězený ohledně napojení třeba na účetní softwary, protože plno agentur jakoby v podstatě to, že si vystavíte tady systému fakturu, která se vám hezky vytiskne, pošlete klientovi mailem, je fajn, ale neobjeví se vám prostě v účetním softwaru. A pak to musí někdo znova vyťukat znova fakturu do toho daného účetního softwaru, aby pak mohl řešit účetnictví. Jak to případně máte vyřešený mimo teda projektově vy v těch systémech, protože je to docela důležitý, než dvakrát vystavovat věci, dělat, člověk v tom dělá chyby, zapomíná a pak účetní dohání, kde co chybí a kde co ne. To je první dotaz a potom když tak ještě druhý. Ale... Nech si mikrofon. Jestli se k tomu můžete vyjádřit postupně? Záleží samozřejmě, na jaký účetní systém to přímo je, ale v podstatě existuje API, přes který se to dá napojit. Takže pokud je to nějaký specifický, nějaký dinosaur účetní systém, tak je otázkou potom jenom jako vykomunikovat s programátory a vytvořit na něj přímo navázání na ten váš účetní systém, aby to z toho automaticky lezlo. My to řešíme pomocí XML, to znamená, že si... Každý účetní program, který má jisté vstupné parametry, tak se u nás to řeší na základě těchto vstupných parametrů a exportuje se to jednou funkcí, respektive se to dá dokonce i přijímat. My máme tři přístupy, přičemž třetí je extrémní a nejčastější, to vysvětlím potom. První možnost je, můžete faktury evidovat v účetním systému. V Navigu uzavřete zakázku, víte, že ji vyfakturujete v účetním systému, Navigo si v uvozovkách slízne ty podstatné údaje z účetnictví, ukáže vám výsledovku zakázky, jste doma. Druhý přístup je, a možná ten preferovanější z naší strany, fakturujete v Navigu, faktury i schvalujete v Navigu, ty se poté přenášejí do účetního systému. Máme napojení na Pohodu a Money, pokud existuje nějaký obskurnější účetní systém, napojíme se na něj také, většinou jsme rádi, že ten můstek máme a nějak drasticky ho nikomu neúčtujeme. No a ten třetí extrémní případ, ke kterému jsme dospěli my v Omeze, a jeden z našich velkých zákazníků je ten, že my faktury vytiskneme a neseme v krabici odpod účetnímu, který je odpovědný za dvojí kontrolu, to je první věc, a je jeho věcí, aby to zúčtoval tak, aby to pozřel finanční úřad. A účetnictví nás ve výsledku nezajímá. Je to pro nás jenom nutné zlo pro stát.
Takže tak. Jo, díky. A jestli teda můžu ten druhý dotaz, který se to týká spíš jakoby celkový ekonomiky zakázek nebo spíš kontrolních mechanismů. Že v podstatě jakoby ty zakázky, jak jsou různorodý, tak i zákazníci jsou různorodí. Někoho máte na fíčko, nějaká zakázka se určuje hodinově, nějaká zakázka má pevný budget, dokonce některé fáze té zakázky nebo ty jednotlivé úkoly mají třeba budgety, zase jiná fáze má hodinový účtování a tak dále. Jestli se dá u jednotlivých úkolů potažmo celých nějakých celků menších zakázek nastavit nějaký, zaprvé podle čeho se to bude měřit, samozřejmě třeba hodinový sazby konkrétních daných úkolů, které můžou být různorodý, a potom, jestli je tam nějaký mechanismus, kdy mě to upozorní, blížíte se třeba limitu budžetu, který jste si nastavili třeba, a bude čas třeba zavolat klientovi, že je potřeba navýšit rozpočet, nebo už nejsou peníze na něco dělat dál, a takovýhle věci, nebo zase grafik něco přetáhne, tak vy víte, jo, tady jsme přečerpali rozpočet, ale zase tady jsme někde ušetřili, můžeme to přesunout někam a tak dále. A nějaký upozornění a takové věci. Jestli na to můžu odpovědět, to je hodně široký dotaz, ale ve výsledku, co se týče našeho softwaru, tak jsou dva přístupy, buď je to fixed time, fixed price, což znamená, nastavíte si limit toho, co chcete utratit, k tomu si přihodíte něco, co na tom chcete vydělat, abyste zaplatil nájem svého vlastního sídla a spol. A hlídáte si, abyste nepřešel ten limit, který hlídáte na úrovni toho, že si to rozkrájíte na nějaké usledovatelné celky, jestli už jsou to profese, kolik na grafika, kolik na programátora, kolik na DTPáka, kolik na projekťáka, anebo jestli je to podle Tondy, Pepy, Franty, aby to všechno stihli. Můžete si hlídat tyhle ty jednotlivé části a samozřejmě my vám poskytneme jednoduchou vizualizaci. Když máte půlku udělanou, lidi se zamyslí, zjistí, jestli mají i půlku v rozpočtu skonzumovanou. To je první věc. Druhá věc, samozřejmě všechny věci začnou červenat v momentě, kdy to přetáhnete. Třetí věc, přímo na seznamu zakázek vidíte aproximaci toho plánu, to znamená, vidíte, kolik máte naplánováno a kolik máte teďka přečerpáno, takže my vám řekneme, kdybyste teďka dodrželi plán na 100%, tak to dopadne takhle. To znamená, že už teďka proděláváte 25 korun, tak s tím něco dělejte. Většinou to skončí tím, že buď se volá zděšeně klientovi a řekne se, my tam máme nějaký více práce, ještě si musíme vymyslet jaký, a nebo zajdeme do grafického studia a řekneme, chlapci, musíme přidat. Že jo? No a pak je ta druhá možnost, kdy máte fíčko, to znamená, máme nějakou evidenci cenových tříd pro jednotlivé klienty, někomu to prodáte dráž, levnějc, a Navigo umí automaticky fakturovat, ale ta škála těch možností ohledně tohohle toho je docela široká. Ve výsledku to končí tím, že vám podle cenových tříd ukážeme, kolik máte vyfakturovat, vy si tu fakturu upravíte tak, aby vám ji klient schválil, což se často stává, anebo vám vystavujeme přímo automatickou fakturu se seznamem činností a jejich cenou a jednotkama, kdy byly provedeny a kdo je udělal a tak dále, byste mohli argumentovat klientovi. Víc asi neumíme. A vy ostatní chcete se k tomu vyjádřit? No, já bych tomu ještě řekl, že náš systém spíš nutí toho uživatele, aby kalkuloval přesněji tu zakázku. I když to možná nikdy nejde, ale když máte požadavek, tak se snažíte ho rozdělit do těch nejmenších částí a těch nejmenší části už potom víte lépe vyčíslit. Tady už se vlastně dostávám, je to velmi dobrý dotaz, děkujeme, tady už se dostávám do oblasti nastavení na míru. Vlastně u nás v projektu je pro tyto případy je možné dodat i další fronty, takové kategorie úkolů. To znamená, že jestli to je úkol, nebo si je to více práce, nebo jestli to je úkol, který spadá do paušálu, a vlastně filtrovat ty úkoly podle těchto typů a tu vizualizaci tím, že vlastně ten modul budget ještě nemáme, ty podněty tam předám, tak vlastně máme akorát přijít na srovnání odhadových nákladů a strávených času, takže na tom čase je to akorát. Tak já ještě povím za Task Park, tam v podstatě, jako aby vám tam někde vyběhlo upozornění, že tento projekt je už ve ztrátě, to přímo tam nemáme, nicméně je tam karta přehledy a na kartě přehledy vám začnou ty projekty červená, takže to vizuální kontrola. A co se týče obecně těch samotných úkolů, ke každému úkolu se dá přiřadit ještě více náklady, jako takový více práce nebo respektive více náklady, to znamená například, že jste museli nakoupit fotografie z fotobanky, to je tak klasický příklad. Koupím z fotografie z fotobanky, nákladovně to vychází na 200 korun, já tam zadám 200 korun, klientovi to prodám za 250 korun, napíšu tam fotobanka. A takhle se mi to všechno štosuje a v podstatě potom vím, jak si daný úkol stojí, případně celý projekt.
Tady byl jeden dotaz. Já bych ještě navázala. Chtěla jsem se zeptat, jestli vaše systémy pracují při tvorbě kalkulací s přímýma nákladama, ale i třeba s nějakýma jako fixníma nepřímýma. Zda se na jednotlivých projektech dá měnit, hlavně mě zajímá samozřejmě ta nepřímá část. U nás to asi bude nejkratší odpověď. Vlastně v rámci toho zadání pro vývoje tak vlastně počítáme s fixními a variabilními náklady. Fixní jsou jednorázové, ať už příjmy nebo výdaje, které se zadávají k těm činnostem. Variabilní se vlastně odvíjí od počtu vlastně stráveného času na tom úkolu s tím, že cena vlastně hodiny práce je dle toho člena týmu, s tím, že jsou také ještě dimenze a to plánované a reálné. Takže v těchto a dle toho už se vlastně počítá reporting. Já jsem to teda teďka moc nepochopil, ale rád bych to pochopil, jenom jak to teda funguje. A obecně přímé a nepřímé náklady. My v podstatě každému uživateli nebo kolegovi tak můžeme nastavit jeho reálnou opravdu sazbu, kterou on dostává zaplacenou a pak mu nastavujeme jakousi opravdu jakoby sazbu, která je ta přesně, kolik jako on stojí vlastně v tom studiu, kde na ně rozpočítáváme nájem softwaru, nájem kanceláří a podle počtu uživatelů v podstatě na podle počtu kolegů se to dá takhle rozpočítat, takže potom se do těch všech jakoby čísel rozpočítávají tyhle ty přímý celý náklady celého studia. Ale jestli jsem to dobře pochopil, jste se ptala na to, jestli je možný k zakázce přirazit nějakou jednorázovou částku, třeba jakýsi paušál? Že jestli ten task park umožňuje přihodit k jakýkoliv zakázce třeba 4 000 jako fixní částku za nějakou rozumím, třeba jasně, produkci? Nebo... Jo, to je v podstatě to, co jsem vysvětloval před chvílí, že ano, tam jde ke každý zakázce, ke každému úkolu přidat fixní přirážku nebo cenu nebo částku. Díky. A jak vy jste na tom? A nejjednodušší v Navigu, pokud máte nějakou věc, která není hodinová, tak Navigu umožňuje vlastně vykazovat nejenom hodiny, ale třeba i tisk na tiskárně, nebo jednotkový nebo počty jednotek a k tomu odpovídající cenu za jednotku. Druhá věc se týká těch vlastně osobních nákladů. My fungujeme takovým způsobem, že vlastně u každého uživatele nastavíme jednak jeho výplatu, protože jsou seniori a juniori a každý stojí jinak a senior by měl by stihnout tu práci za kratší dobu, že jo, když má větší výplatu. No a pak zároveň nastavujeme ještě takzvanou utilizaci. To je vlastně procento fakturovatelných hodin u jednotlivých osob ve firmě. To funguje tak, že běžný řadový grafik má třeba 85%, vedoucí nějaké skupiny, který řídí další 3 lidi, má 60%, vedoucí oddělení má 40% a já mám svobodu, já mám 0. Takže my vlastně díky té utilizaci a díky těm hodinovým nebo mzdám jednotlivých lidí jsme schopni spočítat nejenom kolik nás stojí ten člověk, který pracuje na konkrétní zakázce, ale i kolik máme ke každé fakturovatelné hodině připočítat jakési režijní konstanty, jo, za všechno ostatní, co nejsou jakoby přímé náklady na zakázku. Jelikož jste odpověděli na prostou většinu mých dotazů, který jsem měl připravený sami od sebe nebo ve svých prezentacích, mám ještě ale jeden, který podle mě bude zajímat zvlášť potom naše diváctvo na YouTube, a to je, jak to funguje s lidi na volné noze, lidi freelanceri, kteří často pro ně výdaje za takový systém je poměrně vysoká položka, zejména student, který začne pracovat po skončení školy. Chci jenom od vás stručnou odpověď, jestli si myslíte, že váš systém je vhodný i pro single uživatele, nebo spíš byste mu doporučili pohlédnout se po jiném řešení, jestli zkusíte upřímně odhadnout váš postoj k tomu, k těm freelancerům. Můžete třeba začít, máte mikrofon. My jsme vlastně zaregistrovali poptávku vlastně od těch vlastně malých uživatelů a právě proto jsme zavedli tarif pro dva, je to za 300 Kč měsíčně a vlastně pro dva uživatele. Takže podle té poptávky soudím, že ano. My si upřímně myslíme, že jeden nebo dva uživatelé si vystačí s Google dokumentama a nepotřebují přímo takovýto systém. Nicméně dobrý v nějakém určitém čase začít takovýto systém používat, aby měli návyky a aby začali potom rozšiřovat svůj tým, pokud budou chtít. Však máme jiný mikrofon, jestli nefunguje tenhle, jestli se nevybil. Přesně jak kolega tady, tak asi od dvou do pěti lidí se to dá řešit jinými způsoby, ale jakmile začíná ta týmová práce, kde vlastně máte ty lidi, které se vzájemně propojují, ty úkoly, které se musí vzájemně ohlídat, tak už takový systém je nezbytný.
Jenom opravím, já jsem neříkal od 2 do 5, ale do 2. Opravdu od 3 lidí už si myslím, že je systém potřeba. Souhlasím. No tak my nejmenšího zákazníka, kterého jsme obsloužili, tak ten měl 3 uživatele. Jo. Myslíme si, že když je to méně, tak to fakt jako bezpodmínečně nutný není, ale pokud má firma aspoň jako malý plán na růst, tak v tu chvíli samozřejmě je dobré ty návyky, ten režim toho, že vlastně musíme na nadpoloviční většině zakázek vydělat a prostě nějak to uhlídat, tak je dobrý si vytvářet. A my samozřejmě jsme zase schopni se domluvit, že v případě opravdu malé firmy, která ale má ambice, tak prostě nastavit tu částku opravdu ve 100 korunách, tak aby až vyroste a začne být bohatá, tak abychom se jim měli trošičku lépe. Já jsem se na to ptal i proto, protože zrovna tohle téma jsme měli, myslím, jako téma druhého semináře, když jsme úplně začínali ještě v jiných prostorách a tam právě jeden speaker představoval speciální produkt, který byl určen právě pro freelancery, který nemá ty systémy pro další uživatele, byl to produkt vyložený jenom pro tenhle účel. Já jsem své otázky vyčerpal, jestli chcete ještě něco říct. Chci jenom doplnit, že pro členy Unie grafického designu bychom byli připraveni poskytnout speciální slevo. V tom případě rád vyzvu všechny zúčastněný. My máme systém partnerství. Naši členové dostávají slevy u nejrůznějších poskytovatelů služeb nebo produktů. Stanete-li se partnery Unie, budeme rádi. V podstatě to pro vás znamená pouze to, že se s námi domluvíte. My zveřejníme vaše logo a vaši nabídku na našich stránkách a naši členové pak můžou čerpat nejrůznější slevy. Takže pokud se budete chtít začlenit vaše projekty do našich partnerů, já budu moc rád. Dám vám poslední šanci publiku, jestli se chce ještě na něco zeptat. V tom případě, pánové, já doufám, že tady ještě pár minut zůstanete, protože věřím, že pár lidí se bude chtít zeptat na některé věci individuálně a nechce se třeba ptát najednou před celým publikem. Děkuju moc, že jste přijeli naše pozvání a doufám, že vy jste se něco dozvěděli a že i lidi, kteří nás pak sledují na YouTube, se něco dozvěděli a třeba získáte nové zákazníky a třeba bude několik nových spokojených designérů, kteří přestanou mít chaos v zakázkách. Díky.